Fuj, teď to je úplně nechutné, vole. Umím polovinu otázek, je to dobrý? Právě mám objednané hranolky ke snídani. Tak to je v řití. Mám pod tím Danovi trenky, jakoby. Ahoj všichni, vítám vás u tohohle videa a dnešní video bude vlog ze zkouškového, jak jsem se na ní učila, jak jsem si stěžovala, hlavně jsem si stěžovala. Tohle video původně mělo snad 50 minut, takže jsem ho hodně dlouho stříhala, abych vybrala ty nejzajímavější části. A stejně je to 20-minutové video. Každopádně v první půlce si fakt vyloženě jenom stěžu, na všechno nadávám, nedaří se mi se ani namalovat a furt jenom nadávám. To je tak do půlky videa, takže pokud by vás ta část nebavila, tak to přeskočte do půlky videa, fakt to vychází na nějakou třeba 10. minutu, kdy už jedeme do Olomouce a něco se začíná trošku dít. Samozřejmě budu ráda, když se podíváte na celý video, ale je možné, že vás to bavit nebude, protože si tam jenom stěžu, že je všechno špatně a tak. Ale tak to je prostě, to je život a keep it real, ok? Tímhle videem bych chtěla všem, které čeká nějaká zkouška v životě, ať už ve škole, autoškole, cokoliv, tak ať se vám to podaří co nejlíp a ať se na to co nejlíp připravíte. Sice už je teďka jako červen, takže už všichni asi máte všechno za sebou. A tak věřím, že se vám všechno povedlo, stejně jako mě, ale to uvidíte ve videu. Jo a ještě upozornění, v tom videu nemám skoro celou dobu make-up a jsem strašně škaredá a je to takový nekomfortní, takže doufám, že v komentářích nenajdu něco nepěkného. Nebudu to okecávat, přesunem se na video a nezapomeňte mě podpořit lajkem a komentářem a odběrem, tak jdem na to. Nevím, jestli tohle bude video nebo ne, ale jestli jo, tak bude hrozně depresivní, protože je to vlog z mého zkouškového a chtěla jsem říct učení se na něj, jenomže já mám zítra první zkoušku v 7.15 a víte, co umím? Velký hovno. Musím začít, nebo to nezvládnu. Blíží se má perioda, to víc než jasné. Jelikož prostě jsem si nestihla ani vytisknout ty vypracované otázky a to bude na hovno, nebo že by byl brutální trash, ale prostě tohle video musí být realistický jak debil, protože prostě, chápete, učení není prdel. Každopádně, aby jsme si objasnili a vyjasnili všechny krásné situace, aby se to pochopili, aby se vžili do mého těla. Já jsem na gymplu, kde máme zkouškové dvakrát za ten ročník a v prvním pololetí máme 4 zkoušky, češtinu, druhý jazyk a pak jeden humanitní a druhý přírodovědný. A v druhém pololetí na konci máme český jazyk, druhý jazyk a pak libovolný předmět. A já jsem si vybrala biologii teďka. Protože tu si vybírám vždycky, protože prostě rozumíte, učitelé vám prostě sednou a nesednou, tady mi učitelka sedla, předmět je trošku na hovno, ale dá se to naučit, ale na hovno. Teď ještě vám jako objasním dále situaci, já jsem schopná si věci naučit na spaměť a dostat jedničku a mít prostě jedničky, ale já nechci, to není můj záměr. Můj záměr tohle byl do poloviny tohoto školního roku a pak jsem si řekla prostě vyliš mi prdel, vole, já chci žít život. A teď ho žiju, konečně. A už jsem prostě se přestala učit a vůbec nevím, jak se to dělá. Vůbec mi to nejde a je to v prdeli. A jakoby na testy se neučím teďka vůbec. A třeba prostě přijdu ze školy, jdu ven, jdu spát, jdu se na něco dívat nebo cokoliv, ale prostě se neučím, jenom si třeba přečtu prezentaci před spaním a pak prostě to nechávám osudu. Takže tak, prostě, ne, prostě serte na to, jakože vzdělání je důležitý, ale prostě nemůže vám to ukrást čtvrtinu nebo třetinu života, to je prostě na hovno, vole, ne. Ne, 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 takže na to serte, jako samozřejmě nebuďte idioti, ale zase jako nepřeháníme, jo. No já budeme lopatý přes 9 místo toho, abych se tady učila, ale já vám to chci všechno říct. Takže já bych byla schopná mít prostě sami jedničky, jo, měla bych úplně spokojenou rodinu, byly by úplně proud of me, vole, dobrý, ale já nechci. No jenom, že teď, já vůbec nevím, jak se to naučit, to je úplně v prdeli. Já až přijdu do Olomouce dneska, což jedu za asi 2 hodiny a nejsem ani zbalena, vypadám jak prdel vody a všechno na hovno prostě. Jak jsem začala znovu natáčet na YouTube, tak jsem se snažila prostě nemluvit prostě a i vole jsem vystřihla a teď tady prostě nadáváme k degeš, ale prostě bitch, to je život. Keep it real, že? A vůbec nevím, co tímhle chci vůbec říct. Jdem se učit, už nemůžu tady mlít sračky. Jdem na to. Si připadám jak totální idiot. Jo.
prdel, ne? Chtěla jsem vlastně ještě říct, že já jsem začala natáčet teďka nějak v listopadu a vždycky, když jsem vydala video, tak ten graf jakoby vyskočil nahoru se sledovaností a pak zase spadl. Vydala jsem další video, bum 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 bum, a teď mám mega radost, protože jsem třeba měsíc nevydala nic, protože jsem líná pizda. Úplně mě to strašně sere, ale potom zkouškujem už fakt, začnu vydávat třeba video týdně aspoň. A jestli ne, tak mě prostě zbíte klidně, až mě ne, stačí, když mi napíšete. No a chtěla jsem tím vlastně říct, že teď, jak mám více těch videí a i ti odběratelé rostou nahoru, tak ta křivka nepadá a mám z toho mega radost a přibývají pořád hodiny zhlédnutí a mám z toho mega radost a strašně těžně moc se těším, že začnu zase natáčet pravidelněji než teď. A to je všechno, co jsem chtěla říct, jenom bych vás chtěla poprosit, abyste napsali komentář, dali like a šli se podívat na ostatní videa, protože každý den, ale že každý den třeba 5x se dívám na statistiky videí, na komentáře, na lajky a na všechno a dělá mi to mega radost a vždycky prostě úplně boží miluju. Miluju vás, děkuji. Takže prosím, show me some fucking podpora a já se jdu učit konečně. Byla jsem na Instagramu, ale teď už se jdu fakt učit. Slibuju. Já vím, že vám to je jedno, ale já to potřebuju. A už jsem se zase přestala učit asi po 30 řádcích, co jsem se naučila a ujistila, že umím. Každopádně jsem se chtěla zeptat, napište mi ještě vaše tipy na učení, jak se učíte, nebo jestli na to třeba serete, to je taky fajn možnost, ale třeba jestli máte nějaký tipy, tak šup a poradte mi. Já nechci studovat, je, vidíte to mastný tam, to je můj oběd. Jsem prase. Dík. Takhle moc naturální video ještě asi nemám na YouTube. Mám brutální pleť, jako fakt brutální a blíží se má perioda. Toto je extrém. Je to smutný, je to k pláči a než pojedu, tak si udělám nějaký úplně lehoučkej make-upíček a udělám se s vámi. Takže tak, i když vás to třeba nezajímá, mě to nevadí. Dejte like. No do prdele. OK, nemá to smysl, už je zase třeba o půl hodiny později a já jsem byla na Instagramu, fakt už nevím, co mám dělat s tím. Nemám vůbec, ale vůbec žádnou jako motivaci, je mi to uprdele, jdu se namalovat. Třeba to pak bude líp. Asi spíš ne, ale to nevadí. Takže, jak jsem řekla, uděláme to lehké, protože už tak ta pleť je docela v říti. Takže použijem jen pár produktíků, použiju tady ten, to nevidíte, to je jedno. Je to prostě random krém s podtonem od Essence. Jo, prostě si to najobu na tu hlavu, no, parádička. Já prostě, mě v hlavě hrajou písničky Annie Kemmel a nevím. Fuj, já strašně nesnáším make-up, to je tak nechutný na tom obličeji. Ale já si prostě nepřipadám dobře bez toho a to je prostě na hovno. Fuj, to je úplně nechutné, vole. Teď jsem celá oranžová. Fuj, ti to nejde rozmazat vůbec. Chápete, že mě se už nedaří ani tohle? Fuj, ti to dělá brutální stopy. Jo, už to je možná trošku lepší. No fajn, teď to jenom narychlo zapudrujem. Momentálně používám tady ten Catrice pudr. Mega dobrý. Stojí třeba, nevím, stovku. A mega dobrý. Jo, a hned takhle si připadám prostě líp. Pro můj pocit je to potřeba. No, kdybych se narodila s nižším čelem, byla bych mega spokojený člověk. Byla bych šťastná jak želva, ale bohužel. Tak, nebudem to vůbec natahovat, jo. To byl teda druhý produkt. Teď použiju tvářenku Essence a napadlám si to tady hezky všude, ať vypadám trošku živě. Roztomilý. Tak, má fuška, ale to se mi líbí. Hned to přidalo barvu mému mrtvému, smutnému, truchlícímu. Obličejíčku. Teď si dám tady ten Juicy Bomb od Essence v podstínu. Víte co ne, prostě ten tmavý Crazy Sherry. You crazy. Crazy girl. Wow. Crazy. You crazy girl. Já jsem viděla na TikToku, že jsem myslela, že jsou jenom 4 odstíny a je 6. Jenom, že oni se nedají sehnat, já mám vlastně 3. Teď se vrhneme jenom na obočko, použiju Essence, tady to mídílko. Vymáchám to v tom, do háje. Tak to jsem třeba mega posrala.
Tak to je v říti. Vidíte to? To je úplně rozhovnované. Prostě WTF, proč to dělám? Teď už použiju jenom řasenku od Catrice, tady tu fialovou. Já prostě se neumím vůbec namalovat a mě to úplně vytáčí, ale dříve jsem aspoň měla pocit, že mi to jde, teď mi nejde vůbec nic, fakt boží. Tak a teď už bych se konečně mohla jít učit, co myslíte? Ne? Taky si myslím, že úplně ne asi. Tak takhle to máme ready, jo? Úplně easy, levný, roztomilý, hotovo. Jdu se učit. Fakt teď už doopravdy. Už umím od každé otázky něco, jsem mega najetá a už umím od každého něco, že mi to jde. Boží. A už máme naplánovanou večeři a pojedeme do Subway. Už jsme doma dlouho, už jsme se nachalovali Subway, už jsem si zkoušela otázky. Umím 3 docela dobře, je 10:30 a já se jdu umít. Chtěla jsem se natočit vlasy, ale seru na to. A jdu se umít, pak si promluvím se svýma krystalama, no a jim řeknu, hej, kámo, prosím tě, zařík to. A pak půjdu spát. No a vlastně nepůjdu spát, ještě se půjdu pak dál učit. A pak půjdu spát, no. Tak zdar. Umím polovinu otázek, je to dobrý? Je to lepší jak nic? Tak, nádherný. Na tom vtipnýho. To je jako, že ten stroj dělal kolečka a on byl křížky jako ten chlap. Ten stroj se potom posral a udělal mu tam křížek a jakože za křížkou a jakože vyhrál ten stroj, ale přitom ten stroj byl kolečka, ne křížek. Tak já už jsem si tady vybrala své pomocníky na zítra. Jdu je očistit. Hey, not funny, okay? Takže jo, tohle jsou moji miláčci na zítra, asi si je naruju do podprsenky opět a teď jedu očistit od špatných věcí. Nesmí se mi. Jo, neměla jsem moc čas na to vymýšlet nějakou kombinaci, takže jsem dala jenom tyhle 4 a jdu se tady učit jakoby prostě tady ty věci. Dočtu si to a jdu chrapat a ráno se asi zbudím a bude mě extrémně bolet břicho a budu smutná. Ale to bude v pohodě, že jo. Určitě děkuji, bude to boží. Vytáhnu si tu nejlepší otázku, kterou zandám jako párek a dostanu jedničku. Hotovo. Konec hlášení, dobrou noc. Máme za sebou zkoušky a co jsme dostali? Hele. Je to parádní, vytáhla jsem si dobrou otázku a zandala jsem to jak párek a jsem mega spokojená. Teďka je 8 ráno a právě mám objednané hranolky ke snídani a mám krystaly v podprsence. To jsem vám asi zapomněla říct, mám tam ty 4 krystaly, co jsem vám včera ukázala a mám je v podprsence, doufám, jestli mi nevypadly a mega mi pomohly, já jsem tu mega dobří kamarádi. Mě to nebaví, teď dělám otázky do Ainy a už to nedávám. Chtěla bych jít ven. Přišla jsem ze školy, vymačkala jsem si celý ksich, takže jsem červená jak prdel. Koukáme se na Lulu Silu. Mega je to svegirka. Doufám, že ji znáte všichni. A jak jsem říkala, že se mi blíží perioda, tak už se hodně přiblížila a už se dostavila. Takže je to na hovno. A život jde dál a já se jdu učit, protože zítra mě čeká zkouška z Ainy a z toho mám vždycky největší stresy. Přesně. Mě bolí dříško, kde byl? Jo. Někdo si chrápe, někdo se učí, že? Někdo umí, někdo ne.
Zdravíčko, vítám vás opět, jak ve tmě, to je jedno. Je už 10 večer a já to vůbec neumím. Ještě to rychle pročtu a jdu si opět očistit krystaly od špatné aury biologie. A teď prostě musí být hezky čistý na tu ajnu, abych to zandala jako párek. Takže jdu očistit, jdu si to ještě přičíst a jdu chrápat. Jdu si povídat s krystalama. Paráda. Jdu si povídat. Dobré ráno. Zase jsem si hrabala na ty jebáky prostě. Chápete, že já to vždycky udělám předtím, než jdu natáčet? Ráno jsem se zbudila, jo, úplně ucelená pleť, krásný, jenom občas prostě nějaký flíček, takový jemnej. A já jdu do koupelny a... Každopádně, teď si jdu nahodit make-up trošku a pak pojedu na zkoušku. A ještě si to musím přečíst. I'm scared as bitch. Ah. A nic, nahodím pak krystaly a bude to dobrý. Ukážu vám svůj outfit of the day, nevím, jak to mám jakoby natočit. Boží, dělá to úplně juicy toto, je to úplně nádherný. A mám pod tím Danovi trenky, jakoby. Parádní. Boží, ještě si natrám bundu a budu úplně jak swagger. Zadám to, už to mám krystaly. Paráda. Mám to za sebou, parádní. Víte, co mám? Jedničku. Studentský život, právě si tu ohřívám bramborové knedlíčky. Paráda a zelíčko. Zkouška proběhla velmi dobře, jo, parádička. Měla jsem nervy, jak debil, ale nakonec dobrý krystaly mám vlastně ještě. Tando, čau. Dar. Nejlepší je, jak mám periodku, tak mám ty prsa takový nějaký prostě úplně nateklý, takže ty krystaly úplně mega dobře držej. Takže já se teď nachaluju. No zdraví. Dobrý, já se jdu nachalovat a pak se půjdu učit. Asi ne, zase to nechám na večer. Já vypadám, kdybych měla nepíček, ale já jsem doopravdy dneska ještě nespala. Jo, mám zase úplně černo pod očima, ale OK, to je jedno. Už jste mě tu viděli i v hnusnějších variantách. OK, to je fuk. Stříhám teda tohle video, jsem na 18. minutě a ty vole, je to dlouhý jak... hodně dlouhý. Už jsem v tomhle videu hodně nadávala, takže se teď budu snažit nenadávat. Doufám, že vám to jako nebude nějak vadit, že nadávám. Ale to jsem prostě já. A já jsem, ještě vám něco potřebuji vysvětlit, protože já jsem strašně blbá. A já jsem vlastně na začátku řekla, že jakoby nechci jedničky a pak vám vlastně říkám, že pokaždé zkoušce mám jedničku. Hej, ale tak teď tady nejezdí. Ty debil. Jo, řekla jsem tam, že nechci jedničky, že to není můj záměr a pak jsem vám po každé zkoušce řekla, že mám jedničku, jo. Tak abych vám to jako vysvětlila, tak jsem to myslela tak, že nechci jedničky z testu, protože se mi na ně nechce učit, takže mi třeba vystačí dvojky, trojky, jo, tak s tím jsem v pohodě. Ale u toho zkouškového je to prostě face to face s tím učitelem a já nechci být za debila, takže proto, rozumíte. To je prostě tak, no. Bolí mě hrozně břicho. A jo, a ještě jsem vám teď, jak jsem řekla, že mě bolí břicho, tak jsem si vzpomněla, že bych chtěla udělat vlog on my period day, chápete, ne? Abyste věděli, to by bylo spíš pro ženy, ale abyste věděli, že prostě ne, nejste v tom sami, všechny bolí břicho, všechny jsou smutný, všechny jsou blbý, všechny jsou hormonálně nestálí, chápete, prostě podpora od děvčata pro děvče, od děvčete pro děvčata. Takže možná za měsíc. Nový vlásky stály hodně peněz. Ach jo, tohle je fakt hrozný. Takže miláčkové, je 10:30 a já se jdu teprve učit, ale to v pohodě. Jdu si očistit krystaly a bude to. Přátelé, už od neděle říkám, že si natočím vlasy, takže teď jdu na to. Chce to narvat do prdele někdo? Má to 190 stupňů. Dobré ráno, neuhodnete, co se mi teď stalo, já vám to ale řeknu. Mám zkoušku na 9 a omylem, jak sik, jsem už tak vyjebaná prostě, že jsem si dala budík na 8.15 a 8.30, ale 8.30 jsme měli vyjet. Rozumíte tomu? Já to nechápu, ale dobrý, stíháme, je 8.32. Jsem se mega rychle, ale že mega rychle načmárala jenom něco na ksich.
Chtěla jsem si rozpustit ty vlasy, když jsem se natočila, ale prostě neměla jsem na to čas, tak jsem mrdla do toho, do skripce. Rychle jsem se přečetla ještě a jdem. Jdem na to. Hello, já nevím, podle mě slyšet. Už mám za sebou všechny zkoušky a jsem spolu.